Filo, gratuluju k prvnímu gólu. Jak hodnotíš ten svůj první poločas v tomhle zápase? Tak děkuju. Zápas to byl, musím říct, dobrý. Cítil jsem se dobře, myslím si, že všichni jsme se cítili dobře. Byli jsme silní na balónu, dokázali jsme si vypracovat spoustu šancí a finálních přihrávek. Bohužel jsme nedali víc gólů. Myslím si, že to mohlo být klidně 7-8-0, nikdo by se nezlobil, ale věřím, že to necháme na ligu. Právě že kombinačně to vypadalo velmi dobře, bylo tam několik jako i pěkných věcí kolem vápna soupeře. Znamená to, že už si zapadl, že už se těch 14 dní tréninku vlastně projevilo na nějaké souhře? Tak projevilo se to určitě, ale furt jsme v začátcích, tak nějak o sobě víme, ale věřím, že to bude jenom lepší. Ty góly, trošku to mrzí, sám jsem tam měl ještě další šanci na svůj silnější pravý noze. Honza Záviška tam měl nějaký věci. Myslím si, že až to do sebe zapadne víc, tak budeme o sebe víc vidět a budeme dávat ty góly a bude to jenom lepší. Teď nás čeká soustředění v Písku, co ty od něj čekáš? Tak já doufám, že už to bude víc technicky zaměřený jako do zápasu, budou tam nějaké taktické věci. Doufám, že si zahrajeme fotbal a víc se stmelíme, ještě víc se seznámím s klukama, jakože zapadl jsem za těch 14 dní, ale doufám, že to teď soustředěním upevníme a už to bude pak super.